zajímavý dvojitý signál, docela na povrchu. Takže se podíváme, co by to mohlo být. Předpokládal bych spíš nějaký bordel, ale tady člověk prostě nikdy neví. A tak ne vždycky je to štěstí. Někdy je to prostě jenom takovýhle bordel. Vypadá to možná něco, nějaký alobal. Několik minut potom, co jsem v podstatě sbíral vysypaný prvorepublikový koruny a haléře, tak se mi podařil první zajímavý nález a já už pravděpodobně vím, o co jde. Podívejte se tady se mnou. Vypadá to, že by to mohla být středověká nebo raně novověká dýka. Vidím tady ten středový v podstatě vrub. Vypadá to, že by mohla být i v zajímavém stavu. Tak ji společně vytáhneme. Já se pokusím ji nějak opatrně odhrábnout nejdřív. Že ona, no, jo, už povoluje. Paráda. No, tak to jsem nečekal. Takovýhle nález dneska. Jsem v podstatě na lokalitě, kde jsme s kamarádama dohledávali malý vysypaný depot stříbrných mincí, co se poved kamarádovi. A následně jsme je nechali dokumentovat v muzeu. No a jak vidíte, tak pravděpodobně je to místo, kde byla nějaká větší středověká nebo raně novověká lidská aktivita, protože se tady už našla před pár lety i středověká ostruha, takže další krásný nález do sbírky. Já se úplně nevyznám v typologii téhle středověký militárie, ale každopádně jsem si skoro jistý, že jde o starší čepel. No, tak pokračujeme dál. Hned vedle dýky máme dva zajímavé železné signály. Z mojí zkušenosti železný signál klidně může být i v podstatě mince velmi hluboko, což tady bych úplně nečekal, ale určitě bych to nepodcenil. Takže spolu si teď podíváme, co to bude a já to teda vykopu a pak vám dám vědět. Výsledek dohledání jsem netočil, protože se pravděpodobně jedná o malý kousek z té dýky a budu to muset ještě zkontrolovat doma, jestli skutečně patří k tomu předmětu, nebo je to nějaký kus hřebíku. Ale byl to prostě kus železa, takže se neoplatilo to natáčet. Máme tady nějaký železný bordel, nebo kus něčeho. Pravděpodobně půjde o nějakou stopu po těžbě dřeva, nebo možná jak tady stavěli nějakou oboru, ale určitě vám doporučuji nechodit s vyplým železem, protože se můžete připravit o skvělý nálezy středověký dýky, sekery, možná nějaký kopí a nemluvě o tom, že často se hlásí malý mince ve velký hloubce nebo i velký mince ve velký hloubce jako železný signál, čistě železný signál, takže určitě nějaký zajímavější signály železný je dobrý kopat a samozřejmě, když najdete nějakou minci, tak kolem vykopat určitě nějaký železný signály, protože nikdy nevíte, jestli to není třeba nějaký depot nebo vysypaná ztráta, takže to je taková rada z mých zkušeností. Tak máme tady podobný signál, jako byl u té dýky, ale teď se podle mě už bude jednat skutečně o nějaký větší objekt, možná nějakou plechovku, já nevím. Každopádně se na to podíváme. Nezní to úplně jako železo, takže jsem zvědavý. Jednalo se o takovýhle neoznačený, nezdobený knoflík. Možná z něj něco ještě bude, ale nic speciálního. Tak, prošli jsme takovou lesní stezkou kolem starého potůčku. Vlastně podél toho potůčku jsem nacházel nějaké
mince, ne zrovna staré, tam se mi podařila pak ta dýka a teď už vlastně nemám žádný zajímavý nálezy, takže se trošku posunu směrem na jih, blíž vlastně k místu, kde byl ten depot rozsypaných mincí. Cesta nás zavedla k tomuhle úvozu. Vypadá to hodně zajímavě. Takhle pak pokračuje do kopečku, takže to bude moje trasa. Ale kopeček vypadal už z map docela zajímavě. Na jih od nás byl tábor, sběrný tábor, kde shromážďovali Rusové zajatce, takže tady se bude dát najít cokoliv od nějakých starších mincí až po medaile, vyznamenání, možná nějaké relikty války. Jak máte možnost vidět, tak terén není úplně jednoduchý. Místama je to ještě docela zasněžený a promrzlý. Já se budu snažit najít ještě nějaký místo, kde to nebude tak hrozný. Konečně se zase usmálo asi štěstí. Vypadá to možná na stříbrnou minci. Tady vidíte už. Je hrozně malá. Byla takhle v podstatě pod kořenama asi, nevím, 8 až 10 cm, spíš 10. Dávala signál kolem 9, 10, což vlastně bývá nějaký rozmezí menších mincí toho noxe, ale moc jsem tomu nevěřil. No, vidíte to. Je tam vidět pravděpodobně nějaký perlování, nějaký kroužek. Já ji teď moc nebudu čistit, protože, jak vidíte, je hrozně malá a tenká a ty mince z lesa. Už jsem měl možnost se několikrát přesvědčit, že jsou hrozně křehké a lámou se, drobí se už vlastně po vytažení v prstech, takže ji hezky uschovám do pevného obalu a doma se podívám. Kdybych si měl tipnout, řekl bych, že by to mohl být nějaký parvus, pravděpodobně. Pár jsem jich už našel na výzkumech nebo na políčkách a tohle vypadá velikostně, že by to mohlo odpovídat, ale nejsem si úplně jistý. Nenapadají mě nějaký další mince, které by byly takhle tenký, takhle malý s perlováním. No, něco novšího to asi nebude. Spíš bych to typoval na nějaký středověk nebo nějakou skutečně malou grešli třeba. Ještě by to mohla být grešle. No, parádní nález. Jdeme dál. Místo jsem ještě dohledal pro jistotu. Ono se říká, že tyhle stříbrňáky v lese nikdy nejsou po jednom, že jsou vždycky vysypaný. Zatím se mi to spíše potvrzuje, ale řekl bych, že tenhle byl prostě jeden. Trošku jsem to tam prohrabal. Měl jsem vedle toho ještě nějaký další signály, ale byly to prostě jenom nějaký železný kusy něčeho a nějaká nábojnice. Takže pokračujeme dál. Jo, jenom abyste viděli, bylo to takhle blízko u cesty. Tady tohle je cesta, tohle vedle mě, na co se koukáte. A tady byla mincička, takže pravděpodobně někdo se běhal z cesty nebo si sednul a ztratil ji, což se právě často nachází takhle nedaleko cestiček. Další zajímavější signál, podobný mezi jako právě ten parvus nebo grešle, takže já si to tady odkopnu a pak vám ukážu, co to bylo. Oslíbený nález, takovýhle knoflík, neurazí, ale nic převratného.
pomalu se přesouvám víc k tomu místu toho původního depotu a místu, kde byly nalezeny nějaké vyznamenání, takže možná se ještě povede něco málo. Už se pomalu bude za chvilku stmívat. Já se pokusím ještě něco najít a uvidíme, jestli ještě něco vydá dnešní hledačka. Tady je hodně zajímavé uskupení skal. Tady si někdo udělal přístřešek. A kolem těch skal to vypadá docela zajímavě. Takže bych se tady podíval, jestli by ještě něco nevykouklo. Sluníčko nám pomalu zapadá, takže se začnu přibližovat k nějaký civilizaci. Možná se ještě povede nějaký nález. Pokud ano, tak ho určitě najdete v tomhle videu. Pokud ne, tak děkuji za shlédnutí. Případně mi nechte komentář, jestli se vám líbí tenhle styl videa. A určitě se podívejte i na kanál mého kamaráda Prospektor, s kterým máme hodně společných hledaček a videí. A určitě se ještě nějaké objeví, takže odebírejte Prospektora, odebírejte můj kanál. Budu rád za nějaký feedback, budu rád za komentáře a loučím se s váma.